Pěkné odpoledne. Jsme byli požádáni, abychom se podělili s něčím, co jsme zažili a viděli v Jordánsku. Takže to ani nebyl nějak jako víceméně můj nápad něco takového udělat, ale říkali jsme si, rádi se o to podělíme. A takhle to dopadne, když od sestry dostanete k narozeninám knížku Travel Bible, která má podtitulek Praktické rady za milion, jak procestovat svět za pusu. Tak to je výsledek, prosím vás. To jsem dostal letos o prázdninách. A kdo si myslí, že tam jsou biblické verše, protože se to jmenuje Travel Bible, tak ne, tak tam není z Biblii nic, tam jsou akorát tipy, jak cestovat levně. A s nějakým důvodem to nazývají Bible, jakože základní nějaká kniha. A my, co uděláme, tak se podíváme na místa, na kterých byli takový bibličtí velikáni, jako Mojžíš, Eliáš, Jan Křtitel a... Začneme úplně na severu, to znamená, tam půjdeme tam, kde působil taky Ježíš. Takže nacházíme se teď v místě na, řekněme, severu Jordánska, Umkais, nebo to můžete znát jako Gedara z Bible. A to, co na mnohých těch vykopávkách dnes je, že tam můžeme vidět, řekněme, nějakou římské, byzantské vykopávky, ty nebudeme probírat, nebojte se, to nebude nic takového, jenom abyste viděli, jak to tam vypadá v současnosti, to znamená, můžete se tam projít po té původní zase římské cestě. Čím je pro nás to místo zajímavé, je tím, že na tom místě archeologové našli byzantskou stavbu, baziliku, která připomínala věřícím, že Ježíš tady vykonal svůj zázrak. A protože tady tohleto místo je tohle, tady se teď díváme přímo z toho Umkais a to, co tady vidíme, nebo spíš nevidíme, protože my jsme zrovna tady měli takové počasí, že nebyl moc pěkný rozhled, to je Galilejské jezero. To znamená, že se tady nacházíme úplně na takovém rozhraní Sýrie, Jordánska, Izraele, v takovém severním cípečku. A to, co víme, tak například Marek 5.20, a já vám tady teď to pošlu z takového lepšího pohledu, toto jsou teda vykopávky toho města Umkais, tady máme Galilejské jezero, a toto jsou Golanské výšiny. A třeba Marek 5.20 říká, tehdy odešel, po tom, co byl jeden uzdraven, tehdy odešel a začal zvěstovat v Dekapoli, jak velké věci mu učinil Ježíš a všichni se divili. To, když máme v Biblii řeč o Dekapoli, tak to znamená, to bylo takové desetiměstí. Většina z těch měst je v současném Jordánsku, pár jich je v Sýrii a dvě jsou v Izraeli. Jo, tak je to takové souměstí a víme, že na tom území Ježíš působil. To území, to města Gedara, tak vlastně bylo až k tomu Galilejskému jezeru. A oni dokonce tam se našli archeologické mince, nebo mince archeologové našli, na kterých těhleti obyvatelé Gadary tak dělali, měli na těch mincích lodě. Což ukazuje, že skutečně to území spadá až tam. A proč je to pro nás zajímavé? Protože Marek 5.1 přijeli na protější břeh moře do krajiny Gerasenské, to znamená, že přijeli sem, a nebo Lukáš 8.26, přepravili se do krajiny Gerasenské, která leží naproti Galileji. A potom se tam vlastně stalo to, že Ježíš tam vyhání z toho demonizovaného člověka, vyhání démony, oni dostávají se do vepřů a do toho moře.
To znamená, že to je jedno, řekněme, jedno z těch míst, kde by se to mohlo stát. My samozřejmě neví se, jestli to je přesně tady, nebo jestli se to stalo o 10 kilometrů jinde, ale dávalo by to smysl, zejména z jednoho prostého důvodu, protože ten příběh končí tak, že ti obyvatelé Gerasy jdou za Ježíšem, aby šel jinam. A teď samozřejmě je otázkou, jestli se tím myslí přímo obyvatelé toho města nebo obyvatelé té oblasti, protože to je, řekněme, takové trojstátí, tak tady dole je Izrael, tohle to jsou Golanské výšiny Izrael, tady vpravo máme Sýrii a tady těsně pod tím koncem, kopcem končí Jordánsko. To je takové to první místo, no a potom se hnedle podíváme, já bych řekl, na takový světový architektonický poklad, přenesené se trošičku jižněji, Džaraš, což je zase biblická Gerasa, další město. Tohleto město je zajímavé tím, někde se mu také říká, že to jsou vyloženě takové jako Pompeje východu, a to hlavně z toho důvodu, jak je zachovalé. Je to veliký areál, obrovský areál, který můžete procházet, užívat si vyloženě to, jak mohlo vypadat tehdejší takové, řekněme, klasické město v římském stylu. Jo, a protože tam v roce 129 našeho letopočtu přijel sám velký imperátor Hadrián, tak ti lidé, ti obyvatelé se mu chtěli zavděčit, tak postavili tenhle ten oblouk, vítězný oblouk, se mu také říká. Mohli jste zahlédnout některá místa, protože tam je takový velmi zachovalý hipodrom, takže můžete, to zaujalo třeba naše děti, že v létě tam pořádají vyloženě závody na koních se spřežením v tom klasickém hipodromu. Nevíme jistě, jestli tam zažil samozřejmě ten Hadrián, jestli byl v hipodromu nebo nebyl, ale to, co víme, je, že nadvládu toho pohanského Říma vystřídala Byzance, pak tam vtrhli Peržané, ty porazili a vyhnali muslimové, a nakonec v roce 747 město jedinou mocnou ranou obrátilo v trosky silné zemětřesení. A bylo to. A takovým velmi známým místem je tohleto náměstí oválné s těmi krásnými sloupy na krajích. A je to právě jedno z těch měst té Dekapole. No, na tom místě bychom my mohli strávit spoustu času, ale říkal jsem si, že uděláme jenom skutečně takový průlet. Toto je pohled na Diův chrám, nebo na zbytky Diova chrámu. To takhle vypadá celá ta lokalita, kterou se můžete procházet. A to znamená, že tady, když máme měřítko 400 metrů, jo, tak se vlastně bavíme, že to jsou 2 kilometry. Jo, takže žádné jako maličké vykopávky, tuhle někde něco. A to je na tomto vzácné. Takže tam na vás může dýchnout, jak to bohatství tehdejší lidé dávali do staveb a jak to potom prostě fungovalo. Tady tenhle ten obrázek jsem tam dal proto, že když v Bibli čteme o Gilgálu nebo Gileádu, tak to je zhruba toto. Takhle to vypadá. Jo, takhle to vypadá, ta krajina Gileádu. To, co kam teď míříme z toho města Džeraš, je na návrší proroka Eliáše. Tohle je mozaika z toho návrší proroka Eliáše a ten klášter si dal za cíl, tohle to jsou zbytky kláštera, tak tady tenhle ten třetí řádek, vlastně, tam je ten nápis Eliáš, protože my víme, že Eliáš byl
Tyžbejský. A my nevíme přesně, kde to Tyžbe bylo. To byla zřejmě nějaká malinká jedinka. Jedno z těch možných je, když se tady podíváte na tuhle fotku, tak tady toto jsou zase také archeologické vykopávky, o kterých se říká, že tam by mohlo být rodiště Eliáše. Já jsem skválně tady dal celou tu krajinu, protože my nevíme, kde přesně tam ten bod, ale krajina zůstala stejná. A je to takové zvlněné. Jestli si všimnete tohletoho horizontu, tak toto je Izrael. Takže všechno to je takhle na dohled, takhle jako na blízko. Jo, že to není žádné nějaké velké cestování, nebo takhle, cestování to je, protože to je furt nahoru dolů, z kopce do kopce a trochu tam dělají teda komplikaci hranice státu, že jo, ale to už je prostě součástí Blízkého východu. Tak a podíváme se na další místo, toto je už z vám možná velmi známého údolí Jaboku. Takže zase nám naskakují biblické příběhy, protože podle knihy Genesis se Jákob tam setkává s božím andělem, s takovou tajnou postavou. Někdy to vypadá, že zápasí samotným bohem, někdy jako s hospodinovým andělem. V každém případě se vlastně díváme na ta místa, kde to probíhalo. Toto je ta říčka. Kdybych ukázal na této fotografii, tak tohle to jsou ty brody Jaboku, o kterých se vlastně v Bibli taky mluví. Takže to je jedno z velmi pravděpodobných míst, kde třeba Jákob překračoval Jabok v těch brodech. A v okolí tohoto místa, řekněme, někteří autoři říkají, že to je někde tady tenhleten vrch, tak z tohletoho vrchu Jákob posílá na usmíření Ezavovi ty dary a potom se stupuje dolů. Tady dole, tady v tomhletom vlastně údolí, nám kličkuje Jabok. A Jákob tam potom převedl svoji rodinu přes řeku Jabok, ale sám strávil na protějším břehu a tam došlo k tomu zápasu s Bohem. Tam se vlastně stalo, že dostává nové jméno. Tam dostává jméno Izrael. A taky ho to místo nazval Peniel. Řekl to proto, že jsem tady uviděl Boha tváří v tvář a přesto můj život byl ušetřen. To je Genesis 32, 30. Těch biblických zmínek o Jaboku je poměrně dost, to asi tady nebudu tak nějak jako celé procházet, to by nemělo cenu, ale určitě stojí za takovou nějakou připomínku právě toho zápasu s Bohem. Takže kdyby to četl, tak je to: zůstal Jákob sám a tu s ním kdosi zápolil, dokud nevzešla jitřenka. Když viděl, že Jákoba nepřemůže, poranil mu při zápolení kyčelní kloub, takže se mu vykloubil. Neznámý řekl: pust mě, vzešla jitřenka. Jákob však odvětil: nepustím tě, dokud mi nepožehnáš. Otázal se: jak se jmenuješ? Odpověděl: Jákob. Tu řekl: nebudu tě už jmenovat Jákob, to je úskočný, nýbrž Izrael, to je zápasí Bůh. Neboť si jako kníže zápasil s Bohem i s lidmi a obstál si. A Jákob ho žádal: pověz mi přece své jméno. Ale on odvětil: proč se ptáš na mé jméno? A požehnal mu tam. I pojmenoval Jákob to místo Peniel, to je tvář Boží. Neboť řekl: viděl jsem Boha tváří v tvář a byl mi zachován život. Potom se toto místo objevuje třeba, když Izraelci potom obsazují zaslíbenou zemi, u Jozua, u soudců se potom objevuje, takže to místo je takoby známé, ale my pojďme na další z takových míst, které
třeba pro mě bylo vlastně překvapením, do té doby mi to nedošlo. Toto je vrcholek v Amánu, citadela se mu říká. A kdysi totiž se to město jmenovalo Rabba. A tady už to někomu může sepnout, mě to do té doby neseplo. To je to město, které obléhala Davidova armáda a on si zatím David užívá s Bitřebou v Jeruzalémě. A potom to je to místo, na kterém umřel Uriáš. Právě proto, že ho tam David popošoupal. Nechal ho tam a dal příkaz, ať potom ostatní ustoupí. Takže Amán, hlavní město Jordánského království, a máme ho takhle přímo spojené s biblickou událostí, tedy ne zrovna pěknou, ale to už se nadělá. No a jdeme dál. Někomu se zdá, že když se řekne Jordánsko, tak to je hlavně poušť. Ano, taky tam jsou pouště, proto se vydáváme tady na tenhle ten Kusejr Amra. A tenhle ten zámeček v poušti je zvláštní tím, jednak, že je velmi starý, to znamená 8. století, ale hlavně tím, že vevnitř má malovanou výzdobu. A jestli si to teď dáme dohromady, tak je to nesmírně zajímavé, protože už tam máme nadvládu islámu v této oblasti. A zároveň máme nějakého šejka, který nechá vybudovat zámeček v poušti. Tam byly koupele a tak, asi se tomu říká lovecký zámeček. A zároveň tam jsou malby. Ty některé malby jsou dost odvážné, to bych řekl, že žádná cudná malba. Některé tam byly jako lovecké, některé velmi erotické. A tím to je jakože o to zvláštnější. Ale povypráví vám o tomhle tom člověku. To je člověk, kterého jsme tam potkali v tom beduínském stanu, protože nás tam pozvali na čaj beduínský. Takže jsme tam zapředli rozhovor s tímhletím místním, který uměl anglicky. Ptal se nás, odkud jsme, a tak jsme mu říkali Česká republika. A teď, jestli tam máme sníh, zrovna ho zajímalo. A mě zase zajímalo, jestli tam u nich je teplo. A on říká, jo, tady máme dost, tak v létě 46, 47 stupňů. Ale říkal, a to se dá dobře zvládnout, to je suché teplo. Kdežto, když třeba on navštíví Irák, tak říká, je tam teplo, ale je tam vlhko. A to je pro mě mnohem těžší. No, potom jsme stočili rozhovor na to, že se bude ženit, a vyprávěl, teda má 36 let, čekají ho zásnuby, jeho vyvolené bude 30, je to učitelka, a než jí vůbec může požádat o ruku, tak jí musí koupit iPhone. On říkal, že protože on má Samsung, jo, tak je vlastně povolené, že jí může koupit Samsung. Jo, je to prostě v pohodě, ale to je naprosto jako standard, že ještě vůbec než jako můžete projevit zájem, tak toto jako... Místo velblouda. Pozor, na velbloud přichází. To hned, to je jenom start. Takže, protože se oni nesměli veřejně stýkat, tak chodil do školy pod různými záminkami, že ona učitelka, takže chodil, jestli tam něco nepotřebovalo pomoct, tuhle něco přinést. Svatbu plánují letos po Ramadánu na 12. května, jsme tam pozváni, ale... Dobře, děkujeme. Svatba bude probíhat od pondělí do pátku. Imám
jim dá oddací list, ten podepíše doma normálně, ženich zaplatí rodině něco mezi 10 až 15 tisíci dinárů. A přátelé, to je strašný peníz. Jeden jordánský dinár je 32 korun. Takže, a je to teda mezi 10 až 15 tisíci jordů, v principu, kolik si rodina nevěsty řekne, ale pohybuje se to zhruba takto. Kdyby se rozvedl s ním, tak musí dát 20 až 40 tisíc dinárů jordánských. Kdyby nezaplatil rozvedené a dozví se to soudce, tak jde do vězení. On sám říkal, plánuje mít dvě manželky, že si potom bude žít jako král. S jednou manželkou říkal, to je takové nic moc, se dvěma si bude žít jako král a oni si ho budou hýčkat. No, tak to je, řekněme, tady jeden takový, no, řekněme, takový pohled, to je to. Jo. Ještě není 12. května, takže... A tu druhou už má vybranou? Ještě ne. Aspoň nám to neprozradí. Tenhle ten muž nám říká, teď vlastně ten zámeček tady v poušti patří vám? Říkáme, jak nám? No, teď přeci to objevil váš slavný soukmenovec. Říkáme. A teď on říká, a my se ptáme, a jak se jmenuje? A teď on říká něco takového jako Alois Muša. Nic takového neznáme. Potom jsme zjistili, že se to jmenuje Alois Musil. A Alois Musil je arabista, cestovatel po Blízkém východě. A teď si tady dávám za cíl, abyste byli připraveni na taková setkání v Jordánsku a už ho znali, protože my jsme se tak jako tvářili, že vlastně neznali. No, nicméně, proč ho zmiňuju, ten Alois Musil je totiž velmi důležitý, nebo my bychom na něj jako Češi měli být hrdí, strašně moc. To byl kněz, který po vystudování, po vysvěcení, vlastně hnedle vyčel do Jeruzaléma, aby se tam učil biblické jazyky. Hned potom se přesunul do Bejrútu, tam pokračoval a studoval tam Blízký východ. Jo, to znamená, že když ve 23 letech byl vysvěcen za kněze, tak hned potom ocestoval na Blízký východ. A on potom z toho Bejrútu dělal cesty po celé té Arábii. A teď jenom pro dokreslení, spočítal potom, že strávil na velbloudu 21 000 kilometrů. Procestoval Arábii, většinou tohoto území zmapoval, mapy se naučil kreslit sám. A jenom pro ilustraci, do té doby z té pusté Arábie před Musilem vědci znali asi 30 přesně lokalizovaných míst, po Musilově působení to bylo 3000. Obrovský skok, no a tenhle ten, ale jsem musel, objevil tenhle ten zámeček. Beduíni ho tam nazývali Šejk Musa, oni mu tam vyprávili o tom tajemném zámečku v poušti a to ho zajímalo, tak roku 1898 podnikl výpravu a byl vlastně úplně šokovaný z toho, co tam objevil. Když ho objevil ten zámeček, tak ho přepadli a o všechno přišel a když se vrátil do Evropy, tak mu nikdo nechtěl věřit, že tam něco takového objevil. Ale on se nedal odradit, 1900 tam jel znovu. Znovu se mu to podařilo dokumentovat, fotografie, potom se to už to a byla z toho senzace. Teď to je mimochodem v UNESCO, tady ta stavba. A on sám se potom stal vlastně v rámci té americké zeměpisné společnosti v New Yorku, tak ho dali do síně slávy vedle Marka Pola Livingstona. Pro nás je velká škoda, že je to námi neznámý
jsou kmenovec. No já jsem na něj hrdá. Jo, já taky už. Já taky už. No, jo. Ale ho neznáme, protože nebyl soudruh. A kde se narodil? Narodil se v Richtářově. V Richtářově na Moravě. V Olomouci studoval na katolickém semináři. Možná bychom měli tam dát nějaký celulí. Ona tam je, víte, mohli bychom tady, ale jestli muselo, mě to totiž nedalo, já jsem, proto jsem se to jako, řekněme, nechci si dostudoval vzdělání o Aloisi Musilovi a přečetl jsem dva romány od něj, jo. On napsal asi 56 knih, jo, a psal i pro mládež romány, ve kterých vysvětluje arabský způsob myšlení, arabské zvyky formou románu pro mladé. Nesmírně zajímavá postavička. Takže, no, je to čtivý, tak není to detektivka, že je to takový, ale je to zajímavé. Tak pojďme dál, tohle to je kousíček od toho zámečku, když už jsme teda, tak je to Kasr Karana. A je to v podstatě hotel na pouštní křižovatce. Hotel, ve kterém bylo přes 60 pokojů, v podstatě stejných. A takhle trošku jsme se tam mohli podívat dovnitř, viděli jsme to tam. A teď už teda vyrážíme hodně na jih. Tady jsme už blízko Mrtvého moře. A tohle to je místo, které můžete znát pod jménem buď Mukavir, anebo Machaerus, to podle toho, do jaké mapy se díváte. Pro nás je to místo zajímavé tím, že židovský historik Josefus z 1. století označil vlastně tohleto místo za palácové sídlo Heroda Antipy, tak to ví všichni, ale že na tomto místě právě Jan Křtitel zahynul. Tady se odehrávala podle Josefa Flávia ta hostina, ta narozeninová párty. Je to jeden z těch paláců, které Herodes měl. Určitě budete znát třeba jiný, který je docela blízko, na Masadě. Takže akorát jsme na opačné straně Mrtvého moře. Jsme tedy v Jordánsku, tady měl tuhletu pevnost, která je vlastně takovým... Je to zajímavé se podívat, vidíte to okolí, je to docela nedobytné, ale moc tam nezůstalo. To je ta nevýhoda. Je to jedno z těch míst, kde taky probíhalo to židovské povstání proti Římu. Tam vidíte beduínské stany dole a jak chovají. A tam prosím normálně probíhá to, že pasou ovce. Tam. A potom ještě, co tam pro nás bylo zajímavé, tak to je přesně v okolí této pevnosti. A teď, když se podíváme tady na tohleto místo, tak ono to na první pohled vypadá strašně nepřístupný. Ale tam je ovčinec. Vidíte, když to přiblíží. Tak tam zrovna, když jsme se na to dívali, tak tam vyháněl pasáček na pastvu. A má tam i domeček, ano. Takže je to místo, kde najednou si říkáte, jak může být mapa velmi zrádná. Protože dáte si bod do mapy, že tam chcete dojít, dostanete se k tomu bodu o 200 metrů vedle, ale nejste schopni je propojit, ty dva body. Musíte třeba obejít 2 kilometry, jo, abyste byli schopni překonat těch 200 metrů, protože jsou to prudké svahy, anebo vyznat se dobře v tom terénu. No, tak. To je jenom taková zajímavost. No a tady už taková klasička, že jo, Petra, tady to jsem zařadil jenom pro milovníky, protože hlavní město Nabatejců
taky místo, které se zmiňuje v Biblii. Petrušika, no? No, přesně tak, tady máme znalce, jako, kteří už si k ní vybudovali vztah, takže ano. Nacházela se v údolí obklopeném pískovcovými horami, do té Petry se je možné se dostat v podstatě mnoha způsoby, ale žádný z nich není snadný. Ten jeden z těch snadnějších je projít tímhletím tuhletou soutěskou. A je to soutěska, která je dlouhá vlastně asi kilometr a půl a třeba 200 metrů jsou tam ty skály. Jo. Takže procházíte takovou soutěskou. Proto byla dobře, řekněme, hlídatelná. Můžete to znát třeba z filmu Indiana Jones. A co je taky velmi zajímavé, znalost Petry byla pro ten západní svět ztracená, dokud v roce 1812 neobelstil své beduínské průvodce jeden týpek, aby ho tam zavedli. Protože beduíni o tom věděli, že? Ale nikoho tam nevodili. Takže to je místo, které je potřeba vidět a projít si ho velmi rozsáhlé, velmi rozsáhlé. Tam jsme za den nachodili 25 kilometrů a pořád jako nahoru dolů. Takže je to skalní město, tak potom je samozřejmě ve skalách, které poskytovali spoustu možností, do kterých oni potom tvořili, do těch pískovcových skal, oni vlastně tvořili obydlí. Takhle to vznikalo. Krom toho tam samozřejmě byly i jiné stavby, ty tam moc potom nevydržely, ale tyhle ty vydržely. Toto je 50 metrů. Pro nás, když si to jako spojíme zase s Ježíši a apoštoly, tak právě v době apoštolů tak se tam nacházelo jedno z největších obchodních center východního Středomoří. Jo, to znamená, to je to období, kdy tam prostě žilo 30 000 lidí zhruba a vzkvétalo až do toho 3. století našeho letopočtu. A ve Starém zákoně se taky zmiňuje Petra a taky se jí tam říká několika možnými jmény, včetně Sela, takže je to zajímavé místo, protože někde kolem taky museli procházet Izraelci, když vyčeli z Egypta. Tady jsem zařadil ještě jeden obrázek z okolí Petry, a to kvůli tomuhletomu vrcholku, na kterém je teď taková kaplička, řekněme, podle některých tam je hrob Árona. No a pojďme do té krásy pouště. Tady se dostáváme do vádí Ram. To znamená, že jsme teď na jihu Jordánska, už v blízkosti Akabského zálivu. A toto, takhle řekl bych, že kolik jsme viděli západu a východu slunce v průběhu těch 11 dnů, jsme neviděli za posledních 5 let. Nebo kolik. Takže toto je východ slunce v poušti. Měli jsme možnost procestovat tu poušť na džípu. A to bylo takové mimořádné, protože jsme tam, řekněme, projeli asi 60 kilometrů po té poušti. A tam člověk může sledovat různé věci. A krom toho jsme vlastně, že jo, s tím jeepem měli i tady našeho průvodce, který nám takhle přímo v poušti, že jo, si pozbíráte chrasti, vezmete si dva kameny, takhle si uděláte příruční sporák, oni mají s sebou tuhletu konvičku a udělá se jídlo šup šup. Raz, dva. Chutné. Krása pouště. Je to takový úplně jiný typ krajiny, než je za takových normálních okolností člověk zvyklý. A
To, co jsem se naučil, je každá poušť je jiná. Že člověk nemůže, když jsem já vyrůstal, jsem měl pocit, člověk vidí jenom Saharu, písečné duny a zjišťuje člověk, že každá poušť je jiná. Ať už svojí barvou, ať už jestli je kamenitá nebo písčitá. A takže no, je to takové mimořádné místo na zemi, které je také zapsáno v UNESCO. Je to krásné, no, se tam pohybovat, vidět to. A zase je zápas slunce. Tak to byl, řekněme, náš takový jeden intenzivní den v poušti, krom toho, že jsme tam byli den předtím, jeden potom. Tak toto jsem tam dal jako další takovou návnadu z těch přírodních míst, z těch krás, je to daná biosférická rezervace, která vlastně jde tady tímhletím kanionem, bychom došli k Mrtvému moři. A tím pádem je to hodně takové, bych řekl, no vidíte, jak je to členité. Tady se pohybujeme, řekněme, po té královské dálnici, oni tomu říkají, trošku jsme s ním sjeli, abychom se podívali na tuhletu rezervaci, krásné místo. No a jsme tady, jsme v Madabě, u té mozaiky, u které jsme se zastavili i dopoledne. Toto je detail na tu mozaiku, co se týče Jeruzaléma. Protože dokud vlastně nebyla objevena tady ta madabská mapa, ona byla až na konci 19. století, a to vlastně jenom proto, že na ruinách toho města Madaba, které bylo úplně opuštěné, tak se tam přesunuli křesťané z města Al-Karak a začali tam jako stavět, kutat. A tak se vlastně odkrylo mraky různých mozaik i staveb. Proč ukazuju tuhle tu jeruzalémskou, je zvláštní tím, že taky pomohla, tady ta mozaiková mapa pomohla archeologickým objevům. Například díky této mapě se objevilo archeologicky v Jeruzalémě to velké kardo, to znamená tohleto velké sloupoře. Takže bylo to velmi přesné a bylo to největší, nejpodrobnější zobrazení nejenom Jeruzaléma, ale vůbec kartograficky toho Blízkého východu. Protože ono to šlo od severu až od Libanonu, až k deltě k Egyptu, ta madabská mapa. Takže velké prospětí a máte to podlaha nějakého chrámu? Ano, je to ano, v tuhle tu chvíli to je na podlaze tohohle toho kostela a na podlaze je tam odkrytá část této mapy. Tenhle ten kostel je vlastně nový, protože oni se tam přestěhovali, přestože dneska má Madaba asi 120 000 obyvatel, tak na konci 19. století tam nebyl nikdo. Takže oni ti křesťané, když se tam přestěhovali z toho města Al-Karak, tak chtěli něco postavit a tak začali tam kutat, no a teď objevovali ty různé všelijaké věci. No a byla z toho takováhle bomba vlastně světového formátu. Tak tohle to je místo Betánie za Jordánem. Ainon. Jinými slovy, tohle to je vizualizace, jak to mohlo vypadat. A takhle to vypadá ve skutečnosti. Když tam vlastně se dorazíte, to je to místo, teda, kde křtil Jan Křtitel. Na tom místě potom, tak jak to bývávalo, chodili poutníci a proto vybudovali tady nahoře kostel, ze kterého šly takhle schody a tady byla taková ta věž. A tady je jedno to rameno Jordánu. Takže takovým způsobem ti věřící poutníci kdysi vlastně prožívali křest v Jordánu, když to chtěli nějak jakoby autenticky. Takhle to vypadá dnes to místo. Je to tedy místo, kde se potkává Jordánsko a Izrael, a teď se díváme na tu izraelskou stranu. Takhle k tomu
sestupujete, to je Jordán, tam máme Izrael, tady máme to, tady máme hlídající vojáky. A velmi vtipné je, když se podíváte, že tady máme jordánské vojáky sedící na plastových židličkách a tady máme izraelské vojáky sedící na opačné straně. Všichni v pohodě, že jenom to neskoušejte přeplavat, protože to není dobrý nápad. Takhle to vypadá, to místo, když se člověk otočí od Jordánu. To znamená, že tady někde, na této poušti zase, se mohl pohybovat klidně Jan Křtitel. A je to zajímavé, když si to tak člověk jako vědomí, že může být takhle blízko Jordán a takhle blízko poušť. Zase, tyhle ty vykopávky jsou velmi nové, protože do roku 1994 to bylo místo, které bylo pod vojenskou správou, tam byly miny. Až v roce 1994, kdy Jitzhak Rabin vlastně uzavřel mírovou smlouvu s Jordánskem, tak se to místo odblokovalo. Jako odblokovalo tím způsobem, že ho bylo vůbec možné navštívit. A potom začalo, řekněme, postupně takové řekněme, pátrání. Pomohla tomu i ta mapa madabská, protože oni věděli, že někde to tam by něco mohlo být. A postupně teda nacházeli a byli velmi překvapeni. V současné době je tohleto místo UNESCO, protože těch vykopávek, těch starých, řekněme, kostelů i těch předmětů, které se tam našly, tak to všechno potvrzuje to, že to tam bylo. Takže proto je to dneska v UNESCO. No a teď už míříme do úplného finiše. Říkal jsem, že budeme mít takového velikána jako Mojžíše, takže tohleto je hora Nebo. Hospodin vlastně zakázal Mojžíšovi vstoupit do zaslíbené země, před svojí smrti mu dopřál nádherný výhled na ní. A nám se ten výhled tady ztrácí, protože je docela byl opár. Takže jinak bychom tady viděli, že Izrael, tady vidíme ještě Jordánsko, protože to údolí Jordánu je široké. To není žádný jako malinký údolí. Toto je, řekněme, pohled potom z večera, kdy už to trošku bylo lepší, co se týče aspoň výhledu. Třeba Deuteronomium 3.27, to je Bůh Mojžíšovi říká, vystup na vrchol Pisgy a rozhledni se na západ, na sever, na jih, na východ, na vlastní oči se podívej, tento Jordán však nepřejdeš. Tak se nám bylo líp vidět tenkrát. Myslím si, že ano. Vzhledem k tomu, že měl toho nejlepšího průvodce, tak určitě viděl. Možná, že je to takhle obrázek vlastně přírodnější pro nás, že my to taky někdy máme v mlze, zaslíbenou zemi. My známe nějaké kontury. A to hlavní, co víme, že tam bude Bůh. Detaily nevidíme, ale víme, že to tam je. Že to není neznámá země. No a protože Jordánci milují pikniky a západy slunce, tak to je přímo pod horou Nebo, takhle se tam jako zastavují, takhle tam jako vyčkávají, dívají se zase, jak zapadá slunce a my s nima jako vždycky. Tak, no a to jsme teda doputovali do konce, já jsem si říkal, aby jsme tady u toho neusnuli. Navštívili jsme teda ještě další místa, samozřejmě, ale toto je takový, řekněme, takový výběr, aby to bylo takové relevantní z Biblí v ruce. Děkuji, rád se stalo. Děkujeme.